Tak co kdybychom z toho našeho novýho mostu zkusili rovnou MLG bucket? Hele, už jsem si sundal bodky, takže feather falling nemáme. Na nejvíc si můžu říct tady čapku, co mi přidává štěstí, ale nevím, jestli mi to pomůže a jdeme na to. 3, 2, 1. Pojď, já tomu věřím, já tomu věřím. Oho, ne!